Všichni dospělí byli dětmi, ale málo kdo si na to pamatuje. Králíku, znáš nějakou sovu? S žádnou sovou nekamarádím, jelikož některé druhy sov mají nás, malé králíky, na jídelním lístku. Aha, to je škoda, že žádnou neznáš. Proč se vlastně na sovu ptáš? Chtěl jsem vědět, proč se říká, že je sova moudrá. Můj děda, králík Dlouhovouz, říkal, že se to o sovách říká, protože mají velké oči s moudrým pohledem a jsou velice rozvážné. Sova totiž často rozvážně sedí na místě a v tichosti poslouchá dění kolem sebe, naslouchá a pozoruje. Takže je moudrá, protože se tak umí tvářit? Já se taky umím tvářit moudře. Koukej. No, ten, kdo se jako moudrý tváří, je spíše mudrlant. Šalomounovi se ukázal v noci ve snu Hospodin a Bůh řekl: žádej, co ti mám dát. Šalomoun odvětil: Hospodine můj Bože, ty jsi nyní po mém otci Davidovi ustanovil za krále svého služebníka, ale já jsem příliš mladý, neumím vycházet a vcházet. A tvůj služebník je uprostřed tvého lidu, který jsi vyvolil, lidu tak početného, že nemůže být pro množství spočítán ani sečten. Kéž bys tedy dal svému služebníku srdce vnímavé, aby mohl soudit tvůj lid a dovedl rozlišovat mezi dobrem a zlem. Panovníku se líbilo, že Šalomoun žádal o tuto věc. Když budeme v následujících týdnech společně přemýšlet nad poselstvím biblické knihy Přísloví, bude nutné, abychom zároveň přemýšleli také nad tématem moudrosti. A mluvíme-li o moudrosti, není možné nevzpomenout na krále Šalomouna, na muže, který je přímo pověstný svou moudrostí. Zároveň si ale uvědomuji, že je trochu nebezpečné příliš o moudrosti mluvit, protože častokrát lidé, kteří opravdu moudří jsou, mnoho nemluví, a naopak ti, kteří o moudrosti mnoho povídají, těm pravděpodobně někdy ta moudrost také schází. Ale zkusme malou chvíli tedy strávit dnes nad otázkou, co si vlastně představit pod tím, co to je opravdová moudrost. Mnoho lidí se dnes domnívá, že moudrost to je velké vzdělání. Mít dostatek informací, ovšem vědět, případně vědět, kterou informaci kde hledat. Pro jiné lidi moudrost je schopnost poradit si v každé chvíli, vyznat se v každé situaci. Ale když se podíváme do textu, který před malou chvílí nám zazněl, když prosí král Šalomoun Boha, aby mu dal moudrost, můžeme tam objevit několik velmi podnětných myšlenek. Za prvé, když král, mladý král, prosí, žádá Boha, aby mu dal vnímavé srdce. Kdybychom se podívali do původního hebrejského textu, je ten obraz ještě barvitější. Doslova prosí o srdce, které dokáže naslouchat. Srdce, které slyší. Zdá se tedy, že moudrost nespočívá ve velké hlavě plné moudrosti, ale obrazně řečeno ve velkých uších, ve schopnosti dobře naslouchat. Což naznačuje, že ta moudrost není v nás samotných. Král prosí, aby dokázal jeho srdce být vnímavé, aby dokázal naslouchat Božímu hlasu, aby dokázal možná naslouchat moudrým lidem v okolí, aby se dokázal poučit, přijmout určité ponaučení. Možná takto nejsme zvyklí moudrost vnímat, ale v Biblii je to velmi důležité. Ale ono slovo naslouchat neznamená jenom přijímat podněty zvenčí. Stejné sloveso hebrejské lze také přeložit jako být poslušný. A tak ta druhá myšlenka je, že opravdová moudrost není jenom ta, která vnímá a slyší rady z okolí, slyší to, kudy nás chce vést Hospodin, ale která je také ochotná to přijmout a prakticky se zařídit, a projeví se to poslušností tím, že udělám to, k čemu mě Pán Bůh vede. Další věc, o kterou Šalomoun Boha prosil, byla schopnost rozlišovat mezi dobrem a zlem. Jakoby tím naznačoval, že to není vždy snadné.
Neprosí jenom o to, aby se uměl zlému vyhnout, ale aby uměl v životě moudře rozpoznat, která věc je zlá a která dobrá. Jakoby to nebylo vždy snadné, protože i možná některé věci se mohou zpočátku tvářit velmi dobře, ale jejich konec je tragický a jiné věci nemusí vypadat zcela dobře hned na první pohled a přesto nakonec v životě mohou být velkým požehnáním. A tak žádá tedy Boha, aby ho naučil rozlišovat mezi dobrem a zlem. Rozlišovat možná v tom, co vidí kolem sebe, aby dokázal správně volit. Ale domnívám se, že prosí také o to, aby dokázal rozlišovat v tom, co slyší. Protože jeho první prosba byla, aby dokázal dobře slyšet. Aby jeho srdce mělo ty velké uši, které budou schopné naslouchat radám moudrých. A k tomu žádá, aby dokázal tedy rozlišit, která rada je moudrá a která není. Která přichází od toho, kdo to s ním myslí dobře a která je nemoudrá. A taky toto druhé přání vyjadřuje velkou hloubku moudrosti. Moudrost, abychom v životě uměli rozlišit správně dobro od zla. Poslední myšlenka, která je pro mě silná na tomto příběhu, je skutečnost, že mladý král o tuto moudrost prosí. Dává tím totiž najevo, že i když má velké dary, i když možná má příležitost dosáhnout vysokého vzdělání, i když je možná přirozeně inteligentní, přesto opravdová moudrost je něco, čeho není schopný plně dosáhnout sám. Je to něco, o co chce žádat Boha, protože je přesvědčený o tom, že on je ten nejlepší dárce moudrosti a na něj se může obrátit. A tak věřím, že i ty další díly a další setkávání nad knihou Přísloví nás budou vracet k této myšlence. Každý z nás chce být jistě moudrý, moudře se v životě rozhodovat, být vnímavý, dokázat rozlišit dobro od zla. Ale vždy ta klíčová myšlenka bude, že se máme na koho obrátit, od koho můžeme tuto moudrost získat. Je to Pán Bůh, on, který sám je tou nejvyšší moudrostí, který ji nabízí také každému z nás.